Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu. Dneska tady opět mám Simpsonovi a budeme pokračovat, kde jsme skončili. Mám 55 lidí, 55 postav a jdu pokračovat, který vidíme, no jak se to vezme, vidíme, jo, ty prostě skončili jsme tady, kde jsme měli teďka vlastně, máme na cíl, a sem se chci dostat, máme prostě na cíl se tady podívat dál do světa Simpsonových a získat další věci, které prostě potřebujeme a chceme. Tenhle ten týpek, Frank, ten tam byl snad vidět jenom jednou v jednom díle, který byl díl úplně o něm. Ano, máme tady krásného Lennyho, který žere svoji koblihy. Neže neměl by tady být i Homer. Teďka si říkám, jestli tady nejde třeba na nic kliknout. Očividně asi ne. Samozřejmě tady určitě musí být Carl. Ten tady není. Ten tam není, což je divný. Tady... To bude pro mě trošku oříšek, tohle. Jo, mám to, minule jsem to sandala až na 50. pokus, jo, ne, tak dobře, na 10. pokus. A ne, že ne, trošku mi říká, jakože tyhle ty věci, nevím proč, ale mi trošku přijdou, jak kdyby to mělo být nějaký puzzle, jo, ale absolutně nevím, jestli jo, nebo ne. My se dostaneme, jo, tady potřebujeme klíč, ok, ten nemáme, to vůbec nevadí, ale tady jinak nic jiného není, očividně ne, já bych čekal, že jo, tam se můžeme dostat, ano, máme tady našeho Homera, který spí ve své pracovní době. Jak tady má tu pásku přes ty oči. Ne, že ne, já bych to dělala taky. Přiznejte se, kdo ve škole nikdy nespal. Řeknu, že určitě se vám někdy povedlo usnout, protože každý spí při hodině. Každý. Aspoň jednou se vám to určitě povedlo. A jestli ne, tak jste divný. Dobrém smyslu, myslím. Já jsem dokonce viděla našeho reportéra. Škoda, že tady není jeho i malá verze, jako Pidi, Ken Brockman, protože ten je mega cute. Mega cute. A máme tady našeho krasobrusla, styl, který mohl být. Teda jsou to kolečkový brusle, ale to je jedno, chápeme se. A máme tady. Tady budeme určitě něco je tady vzadu, stopro. Tohle vůbec nevím. Bude asi z nějaký nový, z nových dílů, protože to já neznám, tuhle tu postavu. Vůbec nevím, kde se měla nacházet. Samozřejmě neviděla jsem každý díl, hlavně z těch nových, protože už na telku se moc nekoukám, jenom fakt o jedinile. To je, kdybych mluvila o nějakém počasí. O jedinile se na to koukám. Ne, fakt jenom někdy. Jinak super Homer, kdo viděl tenhle díl? Tak, ne, že ne. Homer, když byl vypracovaný, tak byl jako dobrý. Fakt mu to slušelo, jako já prostě pak jídlo je silnější, než to, aby byl hubený. Takže tak, máme tady našeho dědu Abrahama. Jo, ten je strašně, nevím, on je, jak to říct, on je strašně taková zajímavá postava, bych řekla, že někdy je úplně strašně chytrý na svůj věk, jako byste vůbec neřekli, jako kolik mu je. A pak někdy se chová, jako že mu je ještě tak tisíckrát jako víc, jo. Což je jako zajímavý, ale je to vtipná postava, si myslím. A přišlo mi, že dřív ty Simpsonovi obecně, ty starý díly, tak byly jako vtipný. Jakože ten celý obsah měl být jako poutat jako vtipnost, zasmáte. A přijde mi, že na dnešní dobu to trošku předělali tak, že sice jo, vtipný to je furt, ale ne už tolik. A spíš se tam řešej, jak to říct, závažné věci nebo závažné věci, jako věci, na kterýma musí člověk jakoby přemýšlet, nebo jak to ještě jinak říct, věci, o kterých prostě člověk musí přemýšlet, nebo prostě jdou s dnešní dobou, sakra, jsem na to vřela školu. Já jsem se někde sekla, sakra, jak teďka jako víc jedu rychlejš, tak teďka jsem se sekla, no tak to je v říti. A my jsme ještě nebyli tamhle, tak možná tamhle se nám to otevře. Jo, teďka jak jedu prostě jinak, tak vůbec nevím, kde jsem skončila, kde jsem byla a kde ne. Ještě jsme tady nebyli v domově důchodců, kde nám Bart repuje, sice nerepoval tady, což moc nedává logiku, proč tady je. Máme tady dokonce bývalýho našeho, ježišmarek to ne, a ne předseda, starosta, náš bývalý starosta, který snad skoro v každém díle prostě umře. Asi ho nemají v lásce. Asi ho nemají v lásce. Oh, tady secret roomka. Ok, tak aspoň máme leváka Boba. Levák Bob. A nemáme třeba tady něco i v telce? Nemáme. Ok. A tady máme, musíme najít 4 rozdíly, tak to vím. Tady maštička na Maggie mi dělala dost problém, ale pak jsem to našla. A to je krásná rodinka lidi, ne? Si myslím, že tohle je mega cute rodinka, jako mega moc jim to jako sedí. Co mě vždycky nejvíc zaráželo na tomhle obecně seriálu, jo, všimněte si, jo, možná jste si taky to řekli. Marge má modrý vlasy. Homer ve skutečnosti má hnědý vlasy, teďka už je teda skoro plešatej.
až plešatej, ale má hnědý vlasy a děti všechny mají blondětý. A vlastně ani nevíte, kde jim končí a začíná hlava. A je pravda, že si na to stěžují v jednom dílu, že nevědí, kde jim končí a kde jim začíná hlava, jo? Kde jsou jako vlasy a kde je hlava, což je taky cool. Tady máme puzzle, tímhletím se nebudu teďka zabírat, protože se mi nad tím nechce přemýšlet. A já jsem tady, ano, tady to změním a mám chytrýho Homera. Ne, že ne, Homer je zároveň chytrý, zároveň strašně blbej, ale za to nemůže, to se prostě občas stává, tady jsem vyskočila až úplně do druhého patra, cool. A řeknu vám, že teďka pro mě voříšek, jaká jsem se dostala do té školy, že absolutně nevím. Ještě nebyli tady, tak tady máme našeho, sakra, jak se jmenuje? Vočko. Nejradši mám díl, kde je v hlavní roli Vočko, tak je takový díl, kdy prostě se tam objevou se mi knížky a říkají Vočko. Tak to mám strašně ráda díl tohle. Ale že ne, strašně jsem s ním štvala moji ségru, že tě vždycky dávali. Tady musíme dostat šipku sem na terč a získali jsme Darth Homera. Jsou tady cool fotky. Dav. Různý jako prostě věci. A ne, že ne, říkala jsem tady storku k tomhletomu obrázku, že tam mě nejvíc zaujal. Máme tady Simpsonovi v podání jako Matrixu. Kdo nezná film Matrix, tak se na to koukněte. Je to film, který vyšel vlastně, když já jsem se narodila, takže mám na ně ráda vzpomínku. A ne, že ne, přesně tahleta scénka dřív byla hodně populární na tričkách. A ne, že ne, to tričko mám. Teda už ne tady doma, ale mám ho u babičky schovaný. A prostě to bylo top tričko a mám ho. Tady se dostaneme nahoru a máme tady věc nějakou. Tady určitě nahoře. Je jasný, máme tady Dafa. Krása, Duffman. Vrátila jsem se zpět, trošku si projdu celou tuhletu mapu úplně od začátku, kde jsem nechala ty chyby, jo, který jsem prostě potřebuju věci, abych k tomu došla. Ale na co jsem se ještě vzpomněla, tak strašně obdivuju tyhle ty vlasy u March. Ne, že ne, mě se mega líbí a přijde mi škoda, že prostě v Simpsonech nejsou vůbec ukázaný moc, jenom párkrát a přitom mi to strašně moc sluší s těma modrýma vlasama. Ne, že ne, myslím si, že to je prostě sexy bomba, prostě mnohem víc to sluší takhle než s těma vlasama nahoru, ale chápu, patří to k ní. Můj bože, teďka jsem našla omylem prostě další secret a tohle jsem taky, Homer is the dead. Můj bože, tak to mega cool, to bylo jen tak, jak se dostanu zpátky, takhle. Cool, tak to bylo fakt jen tak, jsem to našla. Třeba najdu ještě ani věci, kterých jsem nenašla ani minule. Aha, Spider-Web, to jsem předtím taky neměla, teda teďka jsem ho neměla, ale teďka ho máme. Budu to muset projít úplně celý od začátku, protože samozřejmě nemám klíče a nemám ani seznam. Tož je blbý. Už jsem si otevřela školu. Minule mě to fakt, nebo předtím mě to nenapadlo zmáčknout tenhle ten budík, ale už ho mám. I tak procházím dál a uvidíme, co najdu ještě. Našla jsem dokonce Golden Key, který patří sem a taky jsem to neměla. Homer, kdy cvičí úplně ty nejnižší prostě činky, než ne, někde máme tady dokonce ještě větší, než jsou tyhle ty, ale ty jsou mega cute. A podle mě na činku ano, můžeme šáhnout. A to se dostaneme opět do ovíčka, který bude asi pro mě těžší, než jsem myslela, anebo ne. A musíme se dostat tamhle k naší March. Než ne, díl, kdy March jako posiluje a zažere se do toho a vlastně stane se z ní kulturista trošku. Ani ne jako bikina, ale fakt doslova kulturista. Ano, strongman, tak moc jí to nesluší, ale je to zase zajímavý, že jí něco bavilo. Vždycky March má takový jednorázovky, že vlastně je furt taková ta mamka doma, ale má jednorázový takový aspekty, které jsou strašně zajímavý. Nemůžu jít i sem do... Nemůžu. Koukneme se do té školy, když ji máme, protože ta je celkem důležitá. Máme tady krásnýho Ralfa a já teďka hnědej klíč nemám, to je v řiti. A já potřebuji fialu, abych se dostala sem, sakra, jdu hledat hnědej klíč. Já tady můžu jít do garáže, to je taky pro mě nový. Mám Evla, Barta, tak to je ta místnost, kam já jsem se nemohla dostat a furt jsem to viděla. Mám teda hnědý klíč, který jdeme vyzkoušet teda do školy, která je celkem důležitá. Krása. Jdeme použít hnědý klíč a dostaneme fialový klíč. Rovnou jdem do toho fialového, aby jsme to nezapomněli a vlastně dostaneme se do, budem tomu říkat, ředitelna? Asi jo, protože nic jiného tady není. A dle mého se tady budeme moc dostat ještě Homery.
Agnes Skinnerovou jsme našli, ok. A ještě bych řekla, že můžu, nemůžu, škoda. Bych právě řekla, že ještě tady něco jiného bude, ne? Že třeba tady by jako něco bude, jo? Ta fialová je taková, zajímavá. Ale jdeme se dostat sem a tam se dostaneme tudy. Ano, jsme tady na balkonu, máme tady Martina Prince, alias Martinu Princovou. Máme tady Anna Otíka našeho. O tu, tuhle tu vůbec nevím, Alison Taylor, ano, naši paní učitelku. A ještě někoho tady máme. A tady seznam, krása. To je vlastně poslední věc, kterou jsme měli získat ze seznamu, ale musíme ho získat znovu. Když jsme ještě tady, tak bych možná mohla vzít a přeskočit tady a získat vlastně lidi tady. Tady nevím proč, ale spadne tehle ten náhrobek, jo. Nevím proč. O čem vím, tak je tady vlastně tehle ten s tím ptákem a máme tady pavouka Barta, to je taky mega cool díl. A vlastně o víc věcí tady nevím, což je škoda, ale aspoň něco. Mám skoro 100, jsem ráda. A ještě musím teda získat ty věci. O, my tady můžeme dát takový kuželky. Počkat, jak se to hraje? Měli bychom dát jako plný, ne? Jakože to. Ještě si můžu vzít. Jako, musíme schodit, nebo nemusím? Tam je máš, tam máš jedna. Dobře, bowling mi, no, dej, nejde. Je mi jasný, že tam asi něco bude, ale teďka se zatím nebudu, no, jak to říct, srát. Já bych tady ještě zašla na tuhletu naší horu, která vlastně má nahoře Santu, našeho Homera. A to musíme mít. Krása. Homer Santa. Máme tady i rodinku Simpsonových, tak to si bereme taky. A máme krásných 100. Chybí nám ještě tady něco? Asi ne. Máme i krásnou a jdeme k... už vím, jak otevřeme policajty. Už to vím. Naše krásné policajty otevřeme tak, že tady máme pistoli a tím se nám otevře policajtská věc. Jo, přijde ještě policajt, okej. Máme tady našeho krásného Viguma. Krásně, máme policii otevřenou a jdeme ji tady prozkoumat. Můžeme jít i sem dolů, což minule mi trošku trvalo, než jsem to našla, ale máme našeho Snakea. A bude tady něco? Yellow klíč, ten potřebujeme k Bencovi, pokud se nemýlím, teda pokud si to dobře pamatuju. A myslím si, že jo. Máme tady znova Viguma, který žere, ano, jeho oblíbené... Ne, žlutý klíč potřebujeme sem, jo, aha. Ne, tam potřebujeme červený, ten vlastně ještě nemám. A máme našeho starostu. O, starosta, nestarosta, to je takovej pofiderní starosta. A naší krásnou mamku Simpsonovou. A ještě tam se musím dostat, to musím získat, to musím získat. To je důležitá postava, no důležitá. Je to prostě Líza s křídlama, to chce každej. Mám krásných 106 lidí a se seznamu mi chybí chleba. A upřímně, nemám páru, kde teďka mám najít. Ale měla jsem ho, ale vůbec nevím. Už nám vlastně chybí červený klíč a zelená radioaktivní věc. Což je trošku pech, že to jako nemáme. Ale já to zkusím ještě objevit. My jsme tady dokonce i na helikoptéře, to je cool, to jsem minule taky neměla, ale cool, máme to. A tady máme... Bartmana, ano, Bartmana, to je, no že ne, tohle ten skin je vlastně i ve hře, což je cool, jako dobrá hra to je. A máme tady dokonce i Kinga Homera, Homer Hulk, ano. Škoda, že tady není ta, ježiši, kdy Homer je jako, ne Godzilla, ale King Kong, protože to je celkem postava, která k němu sedí. Ale zabal se nemůžu představit, nebo nemůžu si vzpomenout, kde je ten chleba. Ježišmarja, kde jsem se to ocitla? Bože můj! Vážně tady něco jako je... Ježma, jak se jmenovala ta hra, jak jsem ji zbožňovala? Dobře, shift lock nemám. Musím se naučit tady plavat. Plavat. Ježma, jak se ta hra jmenovala? No víte, co myslím? No, ta jedna. Prostě jsem zbožňovala přesně tuhle tu hru, jak je v Robloxu. A? Mouší Bart? A dal jsem se nedostala. To je v řiti. Ale stále jsem nenašla, kde je tady posranej chleba. Sakra, musela jsem si tady na druhou půlku videa vypnout to napojování, už je to nějakou dobu. A sakra, někdo mě tady objevil. Ještě jak zdravím do videa, pokud se budeš koukat. Já jsem si šupla nějakýho štyrlístku, prosím. Dobře. Tak to byla náhoda jako prase, ne že ne, chleba stále nemůžu najít, jo. A zděl teďka pro dnešek nechám bejt trošku, mě to sice mrzí, ale s tím asi nic neudělám, jestli ho nenajdu. Ale my jsme teďka jako tady v Homerovém světě, kde prostě jsou ilumináti. Trošku mi to připomíná městečko záhad.
A asi to bude těžký se tam dostat nahoru. Nebo ani nevím, proč se máme dostat nahoru. Něco tam bude. Dobře. Trošku se o to pokusím se tam dostat, ale jestli se tam dostanu, to nevím. Jenom kousek. A jsem tu a máme tady, oh, Spirit Guy. Kámo, tohle je dobrá postava. A teďka se mám asi teleportnout, bych řekla. No nic, já to tady asi ukončit. Nebudu si lámat hlavou na to, kde je chleba. Já vím, že mi to napíšete do komentářů, kde je ten chleba, že jsem ho okolo něj šla tisíckrát a neviděla jsem ho. Nevadí, mám 114 lidí, což si myslím, že je dobrý, na podruhý jich mám víc. Sice nemám ty lidi dál, ale to nevadí. Jako na to, že tady je cca ještě 50 lidí, tak jako 50 postov, tak si říkám, sakra, kde jsou. Ale chápu, to se asi nedozvíme, uvidíme. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.